Dámy a pánové, jmenuji se Zbyněk Němeček a jsem už téměř půl roku prvním pirátským starostou na Jižní Moravě, a to v krásných malebných Prušánkách. Prušánky jsou taková dědinka, která má velké bohatství ve vinařství a ovocnářství. Máme vinohrady, sady, ale nemáme lesy. Máme hodně polí a těch vinohradů. No a ty pole naši předchůdci samozřejmě museli něčím oddělit. A museli je oddělit, použili na to krásné, prostě na to použili větrolamy. A ty větrolamy plní pořád velmi dobře svou funkci. A zaplať pánbu za každý větrolam. My jsme si jako děti v tom větrolamu hráli, vždycky jsme tam dělali bunkry, někde jsme našli takovou díru ve větrolamu a udělali si tam takový podzemní bunkr. Určitě jste spousta z vás něco podobného zažili a mám k tomu už od dětství vztah, těm Prušánským znám úplně každý větrolam, stejně jako naši zemědělci, kteří tam hospodaří. A je dobře, že nyní přichází nové dotační programy, které i u zemědělců na to myslí a vlastně motivují ty zemědělce vyčlenit velkou část té obdělávané půdy na biopásy a na části, které prostě budou ladem a pomůžou tomu životnímu prostředí v Prušánkách. A my jsme měli jednání v předchozích dnech jak se zemědělci, u nás působí tři největší, kterým pronajímáme i část našich obecních pozemků, tak i s myslivci, a to všechno jsou složky, které nám v udržení a zlepšení životního prostředí v Prušánkách velmi, velmi pomáhají. A jsem velmi rád, že jsou všichni nakloněni a připraveni k tomu pracovat na tom. Podle územního plánu máme i vyčleněné části, které by měly být postupně věnovány tady těm biopásům a větrolamům a podobně. Takže dohodli jsme se s myslivci i se zemědělci na tom, že budeme tímto směrem chystat tyto části našeho katastru, a myslivci, ti jsou pro nás důležitým spolkem a velkým, který dělá hodně práce právě ve větrolamech, na polích a podobně, nejenom se zvěří, ale vůbec jako s údržbou těchto míst. Proto každoročně, a letos tomu nebude jinak, v neděli 2.4. pořádají velký úklid těchto prostorů, kterým my na obci říkáme často extravilán, ale to jsou to opravdu ty větrolamy, jsou to tady ty části kolem polí, vinohradů, sadů a podobně, kde se pohybuje zvěř. A pořádají 2.4. v nedělu od 8 hodin úklid těchto prostor, kam vás všechny srdečně zvu, každá ruka dobrá, protože můžu říct, a bude to možná pro vás překvapení, ale je to tak, každý rok se odveze minimálně 6 traktorových vleček odpadu tady z těchto větrolamů. Takže dojděte, pomozte nám zlepšit životní prostředí v Prušánkách.